vítejte při sledování studia k evropskému poháru žokejů. Se mnou je tu Ferda Minařík, bývalý jezdec a trenér a dnes úspěšný typař, který publikuje své typy na serveru typařů Palec. Dobrý den, se mnou tu je dneska jako obvykle Jarda Fabric, handicapper České republiky, takže odborník na slovo vzatý. Prvním dostěma, který se podíváme, je AEC Middle. Můžeme začít. AEC Middle, dostih na 1800 metrů pro tříleté a starší koně a dostih, který má poměrně jednoznačného favorita, kterým je Wireless, který ho čeká česká premiéra, zatím startoval převážně ve Francii, podával výborné výkony, získal tam řadu grupových umístění, většinou tu svou laťku držel stabilně dost vysoko, moc v jeho kariéře žádné výpadky nebyly. Ale i z tohohle pohledu je trošku otazníkem ten poslední start, kdy vlastně, který se mu vůbec nepovedl. Vlastně dá říct, že od startu se do toho dostihu pořádně nedostal a nakonec skončil poslední osmej, po tom, co závěr vypustil. Takže přikládal bys tomu nějaký význam? No ani ne, tak byla to pořád francouzská Grade 3, což tam ta kvalita je obrovská a jeden výpadek, tomu bych nepřisuzoval nějaký velký prostě důležitosti, to se nevyhne žádným koni. Takže i celkem ten kurz 1,45 na vítěze asi bych řekl, že i přes tohle poslední běhání odpovídá. Pro mě to není, ale prostě třeba do hákovky asi proč ne. Aby jsme teď vzali jeho soupeře chronologicky podle startových čísel, tak začneme jedničkou George Bull. Který v těch velkých dostizích se vlastně stabilně umístil už loni, v klasických dostizích, letos je mezi staršími soupeři, potvrzuje to svou kvalitu. Nejlepší výkony podal v Bratislavě v letošní sezóně, ale je to vidím, že v Praze startoval jen jednou, což bylo od derby dnu, kde možná šel trošku víc zezadu. Určitě to není špatný kůň, kurz 13-1, vidíš tam nějakou hodnotu? Nebo... Ani ne, člověče, prostě mně přijde, že v loni se mi líbil víc, když běhal ty intervalské tratě, když jsme se o tom nějak bavili před tím derbydnem, že i když jakoby vlastně tím projevem a že by mělo ty 16-18 střední tratě, že by to mělo být pro něj lepší, tak i když ty peníze vydělával, tak prostě mě to neviděl jsem tam nějaký ten moment. A teď, když se zase vrátil na ty 2-4, když jsem si říkal, že to by mohlo být lepší, tak nakonec v Bratislavě zase to bylo takový zase jako nic moc extra, no, byl pátý, takže v této sestavě těch 13 jako bych řekl, že v podstatě úplně odpovídá. No. Jo, co se týče distance, já myslím, že ta 18, to je asi úplně ideální, ale taky tam jako nevidím nic, proč by zrovna v těchto koních měl nějak jako výrazně úspěch. Samozřejmě někde na tabuli se tam zamotat může, ale tam žádná hodnota taky už moc o tom není. Další trojka, Black Canyon. Kůň, kterýho jsme letos na našich hrách neviděli, bude se soustředit na starty ve Francii. Ty jeho výsledky tam nejsou špatný, ale jsou celkem nevyrovnaný. Vyhrál v Lyonu, jestli se nepletu, naposled zklamal v Kanté, kde měl i vysoké číslo, což v takhle vyrovnaných dostizích vždycky je nevýhoda. Možná trochu kratší distanc pro něj dneska. Ale proč ne? Jako já si myslím, že to by mělo být jeho optimum, že tak vyhrál rakouský derby na 2200, dobře, ale jako já myslím, že zase ta chukle, že jo, prostě dlouhá rovina, náhle oblouk, že je prostě dobrý všechno pro něj. A tady záleží samozřejmě spíš, že on chodí rád start cíl, nebo prostě ten pas, jo, a máme tady Aiguilla Approach. A co jsem koukal, tak i ten Němec, ta štyrka, ten Dojnil, taky celkem takový chtivější kůň a naposledy Baden-Baden šel taky start cíl. Takže otázka prostě, jak si to tam kluci prostě mezi sebou porovnají na té špici. Vlastně těch koní tam není tolik, jsou to zkušení jockeyové, myslím si, že Black Canyon je samozřejmě ten pasovaný klasik, který by musel za každou cenu hodit, no, takže... Uvidíme, jak se mu to bude líbit, no, asi takhle, ale jinak... 8,5, no, já souhlasím, prostě třetí, čtvrtá šance. Jo, proti tomu asi nelze nic říct. Ještě nižší kurz vlastní německý Dojnil, punkt, který v Německu běhá velký handicapy, vlastně tam handicapy, jestli se nepletu, 78 kilo. Není to špatná vizitka, jestli by tu měl být hned druhá šance. Jako počítat se s ním musí, si myslím, ale jako, proč by měl být třeba mít
3 body nižší kurz než ten Black Canyon. No, tam bych řekl, že to mě to přijde jako podkurs prostě těch 5,5. No. Ale běhal, byl druhej v Hamburgu, že jo, derby meeting byl druhej Baden-Baden, že jo, prostě, takže velký dráhy, že jo, tam samozřejmě handicap on běhal, jo, prostě tam už ta kvalita jako je samozřejmě super. Dvakrát druhej, takže u mě to samozřejmě jako velice dobrý, ale ten handicap, že on má třeba stejný, jako měl Lagoas v Německu, úplně vlastně na kilo stejný. No, běhají v podstatě stejný dostihy. Stejný dostihy, tak. A Lagoas, když tady nastoupil od Irvině na tu míli, tak měl 13-1, jo, prostě. A tenhle ten má teďka 5,5, takže určitě třeba ten Lagoas tenkrát byl moc, tenhle ten asi málo, tak něco mezi. Ale tak bych ho asi tak viděl na úrovni toho Black Canyona, no, když to řeknu takhle. Taky záleží, jak se mu ten dostih povede. Pětka, Cape Freedom, vlastně jediný tříletej na startu. Ten jeho poslední se tak zesnilečím nevypadá moc dobře, stejně tak to běhání z derby, ale asi pro oba ty výsledky a omluvou, že ta distance na něj byla moc dlouhá. Vyšel na 2000 ve Varech, šel velmi dobře, byl jenom půl dílky za Sirsanem. Přitom tam taky neměl asi úplně ideální průběh, naběhal tam nějaký metry navíc. Takže tady si myslím zase těch 30, tam hodnota asi je. No to určitě. Já, abych ti pravdu řekl, tak je to jeden ze dvou koní, o kterém uvažuji k tomu rozkyvu, protože když přesně zmíníš ty Vary, kde bojoval s Sirsanem, tam si myslím, že mohl i vyhrát, protože Sirsan trošku jako bočil na ven a on tam, neříkám, že by to bylo nějaké křižování, ale prostě ten jakoby prostor se mu tam trošku zužoval, přilepil se na něj, že? A tam to byl velký boj mezi nimi, když si vezmu, že Sirsan je 7,5 a tenhle ten je 30, že? Tak to je 4x víc. Jo. Samozřejmě beru potaz toho, že ve Varech měl o 4 kg míň, říkám to dobře. Bylo to tak, jestli se. No, já myslím, jo. Teď je to o 2 kg, dobře, ale je to chodčí. A zase ty tříletí zase pořád. Tříletý kůň, který prostě může ještě se zvyhnout. A ta Kuchelská 18 v podskivém tempu je to takový kůň jako s hodně dlouhou cvalovou akcí, takový silový prostě. Takže to si myslím, že by takovýhle průběh, že by se mu to mohlo líbit. Jo. A jockey má velice kvalitní obsadu. Takže řekl bych tady zbytečně moc takhle jako odstrčený z mýho pohledu. Asi zbytečně moc odstrčený je ten Lagoas, o kterém už jsme mluvili. Už to zmiňoval vlastně někdo, který v Německu měl podobné výsledky jako Doinio. Česká premiéra výborná, byl po boji druhý za Father Frostem. Myslím si, kdyby tady v tom poli byl Father Frost, tak tam určitě patří hned do toho druhého sledu za Varlese. Ty další starty byly trochu slabší, ale třeba ten poslední start v Mostu šel ze zadu, jako v Mostě, to jako všichni, kdo nějak jako ty dosti trochu sledují, tak vidí, že to není úplně ideální. Takže se to taky možná nedá brát úplně jako pevná mince, takže Lagoas 27 vítěz, raz 4-3-1, to se mi líbí. Jo, taky. Já říkám, já váhám takhle trochu mezi těma dvouma, myslím, že tam je hodnota, prostě už jsme se bavili, že jo. Má stejný handicap jako ten Doinio, že jo, Doinio je 5,5 a tenhle ten je 25 nebo kolik, že jo, takže prostě zase prostě 5x víc, přitom ta kvalita mezi nima, tam by určitě neměl být takovýhle rozdíl, že jo. A teď Eddie v sedle, takže to je úplně prostě krásný jezdecký obsazení. Nevím, teď nekoukal jsem se, jestli náhodou ho v Německu taky nejezdil, ale nevím. To bych, jo. Ale vím, že v tom Německu on běhal takový ty handicapy, taky dvojky, prostě tyhle ty 18 metrů, většinou chodil spíš zezadu. Takže vlastně i pro něj, říkám, rychlá 18 vypadá jako dobrý rozkych a ty formy, které mu nás tady ukázal, tak ani jedna ho neodsuduje k tomu, aby měl takhle velký kurz. Dalším je na třetí Sirsan, jeho vlastně stájový kolega ze stáje Lopotrans, která bude mít na startu celkem trojici koní. Poslední dva starty Sirsan vyhrál, ale jak už jsme zmiňovali, ve Varech bojoval s Cape Freedomem, což není samozřejmě špatný kůň, ale samozřejmě tady ho čekají ještě těžší soupeři a zkusil si vlastně v květnu vylistet v Longchamp, který se shodou okolností zúčastnil i Wireless tam byl druhý, Sirsan doběh vzadu, nebyl zase tak daleko, bylo tam nějakých 8,5 dílky mezi nimi, ale asi nějaký důvod, proč by se to mělo otočit, nevidím. Kurs 7,5, no, no asi jak by to mělo být. No, jo, to shodneme se určitě, prostě to kůň kvalitní, že jo, tak prostě
vyhrál v těch Varech, to, jo, tam zase, jo, jak se říkal, ty soupeři nebyly až tak těžký. To porovnání s tím Vajlesem nevyznívá dobře, ale zase řekl bych s těma ostatníma poměrně. Jo. Tady, když si to vezmeš, je to tak prostě druhá, třetí šance. Jo, kurz bych viděl fér, prostě určitě nesouhlasím s tím, že do něho má dvou, dva body míň, ale prostě s tím Blekanonem takový ten, jak se říká, jo, ta vyrovnaný střed pole, nebo já nevím, prostě měl by tam určitě být v tom boji někde o to druhý, třetí místo, když se všechno povede. A Ariel Eproč, který v loňské edici dosti překvapil druhým místem, byl to šampion výlazu na Slovensku, je to tempovej kůj, z čehož vyplývá to, že se mu daří především v Bratislavě, ale jak už jsem řekl, oni ukázal, že umí zaběhnout i v Praze, ukázal to je velký květnový ceně. Možná poslední forma vypadá trochu slabší a ty 2000 už jsou na něj trochu moc. Takže kůň kvalitní, 13 kivní, to si myslím, že je taky fairway kurz. No asi jo, prostě jako je pravda, že on tady ten minulý rok, že tady prostě to byl výkon jeho života, prostě jako já jsem to vůbec jsem tomu nemohl uvěřit. Tak do té doby se v podstatě pravil, že on v Praze nezaběhne vlastně. A i s Tomášem Lukáškem Sedlem, teď je vlastně tato dvojice na startu znova, možná jim to zase tak sedne, ale prostě když přihlídnu k té kvalitě těch soupeřů, tak mi tam fakt jako prostě vychází, že když se mu to povede, tak prostě když by byl čtvrtý, no to jo. A zase, jak sám máme ve stejném kluzu jako George Bula, pro mě no to lepší ideál. To určitě ne, to kdyby udělali Bulečku, George Bula ideál, tak jako určitě bych bral toho ideála. Říkám ještě zmíněný to, jak to tam na té špici, jak se tam prostě porovná a takovýhle detaily, ale jako kvalitou a takhle, když přehlídnu ke všemu, tak bych řekl, že čtvrtý místo by byl asi úspěch. Tak aby jsme to nějak uzavřeli, od vítěze se to tady asi moc hrát nedá. Ani nemusí, ani, podstatě, ani, nemusí, ani nemusí, jsou tam slušný ty dálky. Já bych si s tím dvojice, o kterých jsme mluvili, Cape Freedom Lagoas vybral asi spíš toho Lagoase, který se mi zdá taková trošku tam větší jistota, takže raz 4 při kevní, to je podle mě dobrá nabídka. No, já bych souhlasil, ale nevím, říkám, nemám to ještě rozhodnutý, ale je takový pravidlo, že když nevíš, tak bude vyšší kurz, jo, takže prostě zase to mě se navádí spíš na toho Cape Freedoma, ale oba dva podle mě mají určitě lepší šanci na to být do čtvrtého místa, než jsou ty kurzy 3 a 3,5. No, já bych to viděl prostě třeba okolo těch 1,75, 1,5 čistýho, jak se říká, takže 2,5, 2,75, takže hodnota tam určitě je. Jednoho z nich uvidíme.